Hezký den, milí diváci XTV, pořadu na zdraví. Mým dnešním velmi vzácným hostem je psychiatr, adiktolog a politik pan doktor Pavel Bém. Vítejte, pane krásný doktore. Den. Dobrý den. Vysvětlete mi, prosím, pane doktore, hned na začátku rozdíl psychiatr a adiktolog. To jsou spojené nádoby nebo každá je trošičku jiná? Tak trochu spojené, protože adiktologie se vlastně dotýká a překrývá významnou měrou s psychiatrií nebo s celým oborem. Zároveň závislosti jako takové jsou jako nedílnou součástí celého obrovského oboru péče o duševní zdraví. Tady, že vám do toho skočím, pro naše diváky, adiktologie jsou tedy závislosti. Jo. A Česká republika je v oboru adiktologie vlastně hodně, tak až bych řekl, v čele, přinejmenším v evropském a možná, že dokonce v globálním celosvětovém kontextu, a to nejenom tím, že máme docela rozumnou protidrogovou politiku a strategii teda vládní a zároveň i lokální na úrovni krajů, měst, obcí, ale i že například máme adiktologickou kliniku, která vzdělává nejenom lékaře budoucí, ale vzdělává taky adiktology, to znamená bakaláře, magistry, doktorandy v tomto oboru. Takových fakult, u nás je to teda první lékařská fakulta Univerzity Karlovy, adiktologická klinika, takových fakult na světě opravdu moc není. Mm-hmm. A taky máme vlastně samostatný obor, odborné společnosti a taky máme samostatné výkony, které jsou hrazeny z veřejného zdravotního pojištění, což zase není úplně typické, obvyklé. Taky máme standardy, které garantují kvalitu péče, takže když někdo, kdo má závislost, přijde do odborného zařízení, tak je mu poskytovaná péče, která musí splňovat prostě určité náležitosti. Samozřejmě, jako dalo by se říct, no tak kde v medicíně toto není? No ale vezměme si, že to je relativně mladý obor, takže jako definice minimálních standard kvalitní péče je vlastně důležitá. No. Takže rozdíl mezi samozřejmě adiktologií a psychiatrií je, protože například adiktolog nemůže psát prášky, léky, na rozdíl od psychiatra. A oba jsou a měly by být součástí nějakých multidisciplinárních týmů. A spoustu lidí, kteří mají základní psychiatrickou diagnózu, tak mají nějakou třeba doprovodnou taky závislostní a obráceně. Takže vlastně ve významné části léčebných zařízeních se tyto dvě profese potkávají. Ano. Na čem my Češi jsme nejvíce závislí? No tak já myslím, jako když... tak kdybyste to měl odžebříčkovat, hezky odstupňovat. Když to vezmu opravdu úplně v tom nejširším slova smyslu, co závislost je, tak já bych řekl, že jsme závislí na nakupování. A já myslím, že řeknete čokoláda. No, to tam taky patří, takže prostě... jako ritualizované vzorce chození do velkých nákupních center a nakupování jako taková spotřeba a zásobení a předzásobení. Ne, že by samozřejmě jinde ve světě lidé nenakupovali, ale myslím si, že to je jako vlastně pro spoustu lidí, že to je velká závislost. No pak samozřejmě, když se podíváme na látky, ano. A ty řekněme psychoaktivní látky, případně nějaké závažné tvary návykového nebo závislého chování, no tak určitě na prvním místě nikotin, tabák. Mm-hmm. V České republice máme skoro 2 miliony lidí, kteří jsou chronickými uživateli tabákových výrobků a naprostá většina z nich je závislá na nikotinu. Počítají se do toho i elektronické cigarety? No, jasně. A samozřejmě tak jako i u jiných drog, třeba těch v uvozovkách tvrdých, tak když říkáte elektronické cigarety, tak jsou způsoby a látky a formy užívání, které jsou extrémně nebezpečné a které nejsou tak nebezpečné, tak třeba ty elektronické cigarety patří do takzvaného harm reduction, to znamená, jsou určitě méně nebezpečný nebo rizikový pro zdraví než ty klasické cigarety. No, alkohol na dalším místě, nějakých 500 tisíc, 400 až 700 tisíc závislých na alkoholu. A zároveň jako významné množství pravidelných denních uživatelů, kterým, ať se jim to líbí nebo ne, tak vlastně alkohol škodí, přivádí. A stávají se tedy už závislými, i když si dají třeba skleničku? Ne, to ne, ale těch závislých je hodně, těch je třeba 500 000. A jaký je rozdíl, pane doktore, promiňte, mezi závislým a mezi tím, který každodenně užívá? Záleží na množství. No tak... Nebo téměř každodenně? Závislost je vlastně hrozně jako zajímavý a tím, že se dozvídáme
že toho o mozku víme strašně moc, ale vlastně ještě toho víme hrozně malinko. Že? Takže dneska vlastně víme, že obrovské množství závislých má nějakým způsobem předurčenou nebo determinovánu jakousi mapu, morfologickou mapu prostě reálně existujících struktur v našem mozku. Teď mluvím primárně o emočním mozku, třeba mluvím primárně o nějakých neuroreceptorových systémech, o množství počtech nějakých receptorů, receptorových systémů, ano. Ať už jsou to systémy, které se dotýkají neurotransmiterů, dopaminu nebo serotoninu, a nebo jakéhosi základního systému odměn, který pro zjednodušení vypadá tak, že malinké miminko, které se narodí mamince a má nějaký diskomfort a začne plakat, tak a bolí ho bříško, tak maminka přiběhne, pochová. Ona mu vlastně nenabídne nic jiného než péči. Ano. A ta péče nedá mu žádnou látku, žádnou drogu. A ta péče udělá chemickou změnu v mozku, která miminko sklidní, vytvoří nějakou radost, odstraní bolest, podpoří nějaký základní attachment, vztah k té mamince. Že? A toto je vlastně jakýsi jako systém, který je postaven na motivaci a na systému odměny. A ten se v našich hlavách, našich nervových systémech vytváří od narození, vlastně pravděpodobně už perinatálně a prenatálně. A vytváří základní emoční morfologickou strukturu našeho mozku. No a teď se ukazuje, že spoustu závislých prošlo nějakými traumaty, měli složitý porod, anebo prostě prožívali nějaký jako divoký prenatální období před narozením. Víme, že po narození, když prostě nedojde k dobrému a zdravému attachmentu mezi maminkou a novorozeným dítětem, tak může dojít prostě k problémům, které se propíší do té morfologické struktury v mozku a pak nějakou třeba chronickou retraumatizací, ať už do ní patří jako opravdu pitomí věci, jako je nepéče těch rodičů, ano. Nezájem těch rodičů, emoční nedostupnost, anebo dokonce nějaké fyzické násilí nebo pohlavní zneužívání. Že? Prostě tato traumata, no a ta se prostě propíší do toho, jak funguje náš mozek, takže my se vlastně nemůžeme divit, že lidé, kteří si něco takového zažijí, a oni za to nemohou, v dětství nebo dokonce perinatálně nebo prenatálně, no takže pak sahají po nějakých látkách, kterými si nahrazují něco, co jim v tom jim nervovém systému chybí. Takže významná část závislostí a závislých lidí opravdu jsou ti, kteří prošli takovými ty traumaty a mají prostě hod to neštěstí, že v tom svém systému nervovém jim něco schází a oni si to pak jako nahrazují třeba s pomocí látek nebo závislého chování. No a když se bavíme o drogách jako takových, tak vlastně ty relativně, ty tvrdé drogy, ty vlastně tvoří jako nepatrnou část toho našeho problému, protože my třeba v České republice máme teda dobrá 2 miliony chronických uživatelů tabákových výrobků, půl milionu závislých na alkoholu, 200 tisíc gamblerů a máme zhruba 50 tisíc takzvaných problémových uživatelů tvrdých drog, což ve srovnání s těmi miliony je úplně směšné. Že? A to znamená, že každý třetí z nás je na něčem závislý, jestli dobře počítám téměř. No velmi správně. Když nebudu počítat ty nákupy, to by jsme byli všechny. A když nepočítáte další formy takzvaného závislého chování, to už jsou nelátkové závislosti, kam může patřit třeba, ano. Já to myslel trochu v nadsázce, ano. Takový to excesivní nakupování a závislost na těch shopping mallech. Vidím úplně všechny teď naše posluchače mužského pohlaví, jak říká, no to má přesně moje žena. No. Ale jako ti já neříkám, že nemáme nakupovat samozřejmě, ale někdy to opravdu dostává patologické tvary. A samozřejmě třeba tam patří sex, patří tam nejrůznější vzorce tvary chování, které prostě mohou být z nějakého důvodu pak třeba zdraví
ať už somatické nebo psychické poškozující. To se pak dostaneme, ale že takže, každý jeden takže, a půl tý je závislý. Takže závislosti k nám patří. Mm-hmm. Neoddělitelně patří k lidským bytostem, takže ten náš obor je vlastně velmi pestrý a široký. A teď si vemte naše děti, teda já už mám velký děti, ale jejich děti, to znamená moje vnoučata, už teďka ve 4 letech prostě visí na mobilních telefonech svých rodičů a ti ofou starší už zase prostě na počítačích a na různých technických hrách. A teď jako to, co nás si myslím, a nechci teď děsit širokou veřejnost a maminky a tatínky, speciálně teda maminky, ale obávám se, že to, co nás čeká za 10, za 15, za 20 let, tak je změna jako významná v tom našem oboru adiktologie, na oboru návykových nemocí, a že opravdu budeme konfrontovaní jako s těžkými závislostmi prostě na moderní, postmoderní digitálních technologiích. A tomu já věřím. Já věřím, to tak přijde. A nebo se to bude brát už jako norma, protože už to ani jinak nepůjde, jestli to takhle půjde dál. No. Pane doktore, a co COVID? Ten nám do toho trošku hodil vidle s tím, že možná prohloubil některé závislosti, to asi určitě. A možná vyburcoval díky masírce médií ohledně různých informací jednou tak, teď je to špatný, teď je to dobrý, lidi k dalším typům závislostem, jako je například... Na očkování. Já jsem myslela třeba nějaká nadměrná hygiena, nadměrná dezinfekce prostředí, nadměrná dezinfekce rukou. Dá se také hovořit i v tomto směru o určité závislosti, když už to hraničí s patologickým, nebo kdy už to začne hraničit s tou patologií? Já myslím, že v tomto případě asi těžko bychom hovořili o závislosti, ale dotýkáme se strachu. Ano. Dotýkáme se toho, že COVID je hrozná věc. Jednak je to onemocnění způsobené virem, který běžným zdravým lidem vlastně toho moc nedělá. Jo, a teď já nechci zabřednout do polemiky, jestli je horší než chřipka, ale pro mě teda je chřipka horší než COVID. Jo. Ale je realitou, že pro prostě spoustu lidí a především teda starších věkových kategorií a pak těch predisponovaných nemocných, no tak to může být opravdu zabiják. Takže COVID sám o sobě, jako teda virus SARS-CoV-2 a onemocnění COVID-19, je děs. Jo. A možná, že ale bohužel, jak správně říkáte, ještě větší děs je ta panika, ten covidismus, jak říká pan profesor Klaus, který se kolem COVIDu jako rozvinul. A ten covidismus vlastně vytváří emoční napětí ve společnosti, na celé zemi v zásadě, a vytváří něco, co by se dalo nazvat prostě davovou afektivní neurózou nebo dokonce psychózou. Je to prostě stav, kdy lidé se nechovají normálně, nechovají se zdravě, tak strašně se bojí o své zdraví. A priorita nebo to poukázání, že zdraví je důležité, jako je významné, to je jako jedna možná, že z dobrých věcí, co COVID přinesl, a to totiž, že jsme se nějak trochu začali starat o naše zdraví, ale když se o něj staráme moc v přehnané obavě, úzkosti, strachu, tak si začínáme škodit. Takže je úplně nepochybné. Navzdory tomu, že možná, já si to teda úplně nemyslím, ale že řada těch ochranných intervencí, které jsou široce zavedeny, a vy jste zmínila teda neustále mytí rukou, dobrá. Druhá taková intervence je nošení teda roušek, respirátorů. No tak navzdory tomu, že v nějakých situacích, v nějakých profesích, v nějakých sociálních kontextech to může být významné, důležité a někdy dokonce nezbytné, tak roušky nejsou nic nového, prostě bez roušky na sále chirurg nemohl udělat výkon, že? Tak bez ohledu na to, že to někde je důležité a někde dokonce nezbytné, tak přesto ve finále to masivní zaplavení světa rouškama nejenom, že vytvořilo to, že se
přestáváme, nebo že jsme se přestali sami sobě líbit, protože prostě na ulicích potkáváme, a nejenom na ulicích, to je prostě v ordinacích potkáváme lidi z náhubky a nevidíme jim do tváře. V obchodech, jak jste zmínil, při tom nakupování. Nevidíme, jak se usmívají, nebo jak se mračí, vlastně jako je to hrozná bariéra, že jo, teď zvlášť teda pro tu naší profesi, to je úplná katastrofa, protože emoční svět je vlastně v naší profesi to vůbec nejdůležitější. To nonverbální komunikace, kterou my potřebujeme ve všech stranách našeho života. A tak tam, kde prostě vlastně tyto intervence jsou nadužívány nebo dokonce zneužívány, a schválně používám toto slovo, protože v některých případech si myslím, že když se podívám 2 roky zpátky nebo rok a půl, takže byly politicky zneužívány, tak to nepřivádí nic dobrého ani pro lidi, teda ani pro ochranu veřejného zdraví. Takže je samozřejmě, už jako to víme, je to prokázáno, že prostě tou recyklací těch všech možných patogenů, které vdechujeme, vydechujeme, a teď, když máme roušku, zároveň jakoby zakyselujeme organismus tím, že dýcháme vlastně ten kysličník uhličitý, který za normální okolností bychom jenom vydechovali, že... Takže jako tyto všechno, tyto veškeré reality, které jsou spojeny s řadou těchto opatření, no tak jako vytváří to, že si zdraví ve skutečnosti ve finále ničíme, a ničí to taky náš imunitní systém. A ten, já si myslím, že nemůže být na světě člověk, který dneska by nechápal, že šíření viru SARS-CoV-2 a onemocnění COVID-19 a tvar toho buď jakoby závažného nebo nezávažného průběhu, příznakového nebo bezpříznakového, nebo dokonce těžce příznakového, a nebo mortalita, nebo smrtnost, úmrtnost na onemocnění, takže strašně moc souvisí s funkcí vašeho imunitního systému. No a jestli si někdo myslí, že nošení roušek tu naši imunitu podporuje, tak to teda vůbec ne. Jo. Takže to, co dneska vidíme, je nejenom větší nemocnost, méně zdraví, zjednodušeně řečeno. Ano. Vidíme spoustu pitomých návyků, které, až bych řekl, jsou opravdu patologické a se zdravím nemají nic společného. Vidíme, ano, více závislostí, vidíme více užívání látek, vidíme více afektivních poruch nebo úzkostných poruch, vidíme prostě více, řekněme, mentálních nebo psychických, psychiatrických problémů, takže já bych řekl, že teda většina psychiatrických ordinací, alespoň ta moje, prostě musí praskat ve švech. Jo. A vidíme, že vlastně ten COVID úplně změnil svět. Jo. Vlastně změnil svět i v tom politickém slova smyslu. Věci a zásahy třeba do osobních svobod, do práv, do lidských práv mám na mysli, jo? Do například tvarů lidských práv, které jsou obsaženy a garantovány ústavami demokratických a civilizovaných zemí, včetně České republiky. No tak ty jsou úplně brutálně pošlapávány, takže najednou prostě tady vidíme nikoli rasovou diskriminaci, ale vidíme tady diskriminaci a jsou stavěni, společnost je polarizovaná, jsou stavěni očkování proti neočkovaním a ti, kteří jsou promoření proti nepromořeným. A ti, kteří jsou promoření a ještě očkovaní proti jenom očkovaným. No. A výsledkem toho je prostě katalyzace nebo facilitace, prostě růst té sociální paniky nebo psychózy. A výsledkem toho je nezdraví společnosti. Takže COVID s tím zamíchal hrozně. Ano. Teď mi řekněte, pokud přijde k vám do ordinace pacient, může přijít i sám, může se k vám pacient objednat sám, nebo klient, když si řekne, ty ho potřebuji srovnat hlavu, trpím hroznou úzkostí z COVIDu? No, samozřejmě, že může. Může, no, ale fakt je, že ve většině, teda aspoň co já vím, i u nás, teda i u mě, prostě ve většině psychiatrických ordinací dnes jsou prostě čekačky. Jo, to, co dřív jako bylo výjimečně, tak dobře k těm třeba v úvozovkách dobrým, nebo profláknutým psychiatrům, nebo doktorům, nebo psychologům, no tak ti měli vždycky lidí dost, nebo ti, co to uměli třeba marketingově, anebo co byli opravdu dobří. Že? A dnes si myslím, že opravdu vlastně ordinace praskají ve švech a že to nestíháme, jako my psychiatři, nechci se nikoho dotknout ze svých kolegů,
A že vlastně významnou měrou musíme redukovat naši péči na psychofarmakologii, to znamená na poskytování léků nebo psaní receptů. A zase nechci se dotknout těch, kteří to nedělají, jo. Ale upřímně řečeno, napsat lék, recept, byť super dobrý a nový a já nevím, s prokázanou účinností, tak je jedna věc, ale starat se pečovat o duši, o zdraví, o srdce, o kvalitu života, to nemůže být jenom o nějakém léku, ale to je prostě o celé té plejádě komplexnosti, kvalit a toho všeho vlastně, co patří do pojmu zdraví nebo duševní zdraví. Ano. A upřímně se přiznám, že opravdu na to máme teď teda strašně málo času, prostě, protože těch lidí je tolik, který potřebují naší péči, že do značné míry jsme vlastně nuceni, nebo aspoň já teda, jako ty intervence redukovat. Pojďte tedy, díky teď XTV, říct našim úzkostným divákům u obrazovek, kteří hltají stejně tak jako já, tady vlastně vaši řeč, pojďte jim poradit něco, než by se k vám dostali. Jakým způsobem bojovat s tím, co se děje kolem nás? Jakým způsobem posílit se? Vrátit se zaprvé ke všemu tomu, co považujeme a co jsme považovali a dřív dělali jako zdravý návyk. Zdraví. To znamená, chodili jsme do přírody, ano, na procházky, sportovali jsme, běhali jsme, cvičili jsme, ano. Věnovali jsme se nějaké třeba rozumné dietní životosprávě, jinými slovy dobře, občas jsme se předspali něčím. Já mám rád všechno, takže mě úplně jedno, jestli řeknu knedlové přozelo, tatarák nebo buchtičky s krémem. To jsou dietní věci, když se to umí dobře udělat. No, ale samozřejmě i to předspání má nějaký zdravý protipol, že? Takže prostě řada lidí pochopila, jak se prostě starat o své zdraví, ať už tom dietním režimu zdravého jídla, teď pro boha, já nejsem žádný vegetarián nebo vegan, ne, já mám hrozně rád maso, ale prostě platí obecně, že všeho moc škodí a že strava má být vyvážená, takže sportovat, chodit do přírody, zdravě jíst, spát. Samozřejmě, když prostě večer čumíme na televizi a jsme prostě konfrontováni, ten náš nervový systém je konfrontován prostě se světlem a s nějakými zvlnami. Ano. A teď to není žádná magie, prostě s tím vším, co na té energetické úrovni vychází z televizoru a já nevím z čeho všeho, nebo prostě z těch našich digitálních technologií, no tak jak můžeme pro boha potom spát? Takže jako zdravý režim spánku začíná tím, že pochopíme, že prostě televizní program v nějaké chvíli končí, že máme to bílé světlo, pokud možno začít redukovat, protože nám prostě brání v tom, abychom dobře usnuli a že se máme trošičku na ten spánek jako připravit, to znamená malinko sklidnit mysl, no a pak jít zjednodušně řečeno spát. Já vím, že mně se to říká snadno a hůř se to dělá a kdybyste se mě zeptali, jestli já to teda takhle dělám, tak řeknu, někdy se mi to daří, někdy se mi to taky nedaří, když toho má moc. Ale spánek je hrozně, hrozně důležitý. Je prostě důležitý nějaký přirozený denní rytmus. Jsou dobré nějaké rituály. A to, co je vlastně, myslím, že vůbec nejdůležitější, to je sociální život. Mm-hmm. To znamená přátelé, se kterými něco dělám, se kterými mohu mluvit, se kterými mohu sdílet. Jo. To, co ten COVID přinesl totiž, tak taky on postavil generace proti generacím. Kdy prarodiče se začali bát svých dětí a vnuků, aby je náhodou nenakazili. Ano. Teď ten sociální systém a ten epidemiologický systém je uzamkl do nějakých celibátů, do samot. No jak proboha takový starý člověk může přežít radostně 2 roky nebo kolik covidu, když prostě se bojí potkat se svými dětmi a se svými vnoučaty. Takže to taky považuji za hrozně velký problém. A zároveň samozřejmě k tomu sociálnímu životu patří vlastně i ta energie, která staví skupiny lidí proti skupinám lidí. A s tím my můžeme bojovat. My prostě můžeme odmítnout
tenhle diskurs, můžeme odmítnout ty nekonečné debaty. Můžeme říct, hele, neobtěžuj nás prostě tím, že se chceš nechat voočkovat nebo že se nechceš nechat voočkovat, a neobtěžuj nás prostě svýma názorama na to, jestli mám nebo nemám nosit respirátor nebo roušku, ale pojďme se věnovat něčemu rozumnému. Tu koncentraci na covid a na covidismus, pro boha, už vyhoďme. Takže jako moje největší doporučení je začít žít normálně. Normálně bez tý hyperkoncentrace na covid a covidismus. Mm. Normálně neznamená nezodpovědně. A o té zodpovědnosti, nezodpovědnosti je samozřejmě dneska strašně složitý diskutovat, zvlášť, když říkám, už proboha se nehádejte mezi sebou, jestli ty seš očkovaný nebo nejseš očkovaný, ale třeba za zodpovědnost já považuji, když někomu blbě a má nějaký příznak. Já neví, jestli prostě je to teda chřipka nebo to je něco jiného, no tak to je, tam je třeba testování asi absolutně legitimní. A dokonce je legitimní i třeba to nosit nějaké ty ochranné prostředky, ano. Prostě protože tím opravdu můžu ochránit ty druhé. To, co není legitimní, je testování každý druhý den. To, co není v žádném případě legitimní, nařídit testování státem. Nařídit povinně a neplatit ho. Jak to, jak je taková věc možná, pro boha. Takže to, co je zrůdný, je testování každý druhý den. A teď ano. Někdo mě chytí za slovo, nějaký slovutný epidemiolog z nějaké MSS skupiny, nebo řekne, a když to není pravda, my netestujeme každý druhý den. No ale berte toto jako metaforu, jo. To by mě opravdu zajímalo, kdybychom v České republice udělali průzkum, jaký je průměrný počet testování za poslední rok. Tak já si myslím, že teda to bychom byli překvapeni, jak ta čísla jsou vysoká. Začít žít normálně a zdravě a radostně, a hlavně radostně. Dělejte věci, ze kterých budete mít radost, a ne věci, se kterými se budete trápit. Vy jste nám udělal radost, že jste dneska přišel do XTV. Já děkuji za pozvání. Já vám moc krát děkuji. Tiše jsem úplně skoro bez mrknutí oka a bez dechu poslouchala vaši řeč. Mnohokrát vám děkuji. Přeju vám hodně zdraví. Hodně posluchačů a doufám, že se znova potkáme. Posluchače přivítám a těším se na potkání. Děkujeme. Na shledanou. Mým dnešním hostem byl doktor psychiatr Pavel Bém.